Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval Helenu Kohoutovou, zakladatelku podnikatelské platformy Hlas, která od roku 1997 koordinuje české podnikatelky a podnikatele a propojuje je se zahraničními korporacemi. Helena Kohoutová je žena, která zorganizovala několik tisíc společenských setkání. Žena, která sídlí v klášteře z 12. století a její původní profesí je operní zpěv. Její heslo je, že buduje hrdé Česko. A co to znamená, se dozvíte v našem podcastu. Dámy a pánové, odpojte se. Offline Štěpána Křečka právě začíná. Dobrý den, Heleno, vítám vás v offlineu. Uh, dobrý den, Štěpáne, děkuji za pozvání. Já jsem moc rád, že jste přijala mé pozvání, protože vy jste žena s velmi bohatým a zajímavým příběhem. Mohla byste nám říct aspoň několik střípků z vašeho života? To je milé, já si myslím, že mám stejně bohatý nebo normální život jako každý z nás. Uh, já jsem původně měla úplně jinou profesi, myslela jsem si od svých 14 let, že se budu zabývat pouze vážnou hudbou a že to bude moje životní poslání. Hrála jsem na několik hudebních nástrojů a zpívala jsem. Moje babička byla zbormistrně, dirigentka, verhanice, založila tři sbory, takže my všichni v rodině jsme měli předurčený osud a mysleli jsme, uh, nebo měli jsme za úkol od babičky se podílet na jejich aktivitách což jsme ale s láskou dělali, takže já jsem zpívala ve dvou babičiných zborech a také jsem jí otáčela noty a byla jsem prostě velkou faninkou staré hudby a opery, takže až do svých asi 23 let vážná hudba, zpívání, to byl můj denní život, který mě i živil. A věnujete se ještě zpívání? Já jsem měla jedno obrovské štěstí, že v mladém věku jsem si uvědomila, že člověk má dělat to, co mu je nejblíže, to znamená, kde má největší vnitřní sílu, co mu jde úplně snadno. A uvědomila jsem si, že asi ze mě nebude nikdy ani paní Lucie Bílá, ani Eva Urbanová nebo Maria Kale, a že možná ty další schopnosti, které jsem měla, a to je přirozeně dávat lidi dohromady, mít nápad který proměňuju mávnutím ruky, než je to jednoduché, ale prostě mně to jde, tak, tak jsem si vyhodnotila, že tuto etapu života uzavřu a od 24 let, to už bych ani neměla říkat, se zabývám pořádáním různých unikátních setkání. Já vím, že jste založila známou agenturu Helas ta vznikla rovnou po tom zpívání, nebo to mělo ještě nějaký vývoj? Tak já jsem od roku 1993 organizovala výměny sboru mezi Kanadou a Českou republikou. Také jsem překládala filmy. Měla jsem živnostenský list na nákup a prodej zboží, takže jsem prodávala a nakupovala všechno, co bylo, včetně uměleckých děl. Tam jsem si vydělala mé první velké peníze, v uvozovkách velké peníze, a do toho jsem zpívala. Spívala jsem po celém světě, byla jsem součástí několika souborů, byla to krásná etapa a protože jsem měla takhle bohatý život, tak opravdu jsem si uvědomila, že jsem hrozně unavená, že jsem taky i roztříštěná a ty první krůčky vlastně k tomu pořádání právě probíhaly od roku 93 do roku 97. Kdy jsem třeba vymyslela výlet někam, řekla jsem známým, bude to stát, tolik chcete jet. Oni řekli ano, a jeli jsme, nebo jsem obešla známé instituce v Montrealu. Řekla jsem jim, že mám takový nápad, jestli se k tomu nechtějí přidat. Oni řekli, že ano, že rádi jako přijmou české sbory u nich v Montrealu. Dělala jsem koncertní turné a aby to dávalo smysl, tak se snažím to vždycky dělat ve větším, takže to nebyl jeden koncert, Ale byla to šňůra koncertu a tak dále. Takže já jsem si ty malé zkušenosti sbírala vlastně cestou a pamatuju si, že asi 30. dubna 1997, kdy jsem odcházela ze státní opery, kde jsme měli Borise Godunova operu, tak jsem odcházela z toho divadla a intuice mi řekla, že to bylo moje poslední jakoby představení. Cítila jsem obrovskou úlevu. Opravdu to byl takový intuitivní pocit a první akce helasu byla, myslím, 18. prosince koncert, který se pořádal v Galerii Miro v kostele Svatého Rocha na Strahovském na, na Dvoří a bylo to nazváno nevšední setkání. A já jsem tam pozvala lidi z celé republiky, přijeli mi tam lidi, které jsem viděla poprvé, já ani nechápu, kde jsem na ně vzala kontakt, ale bylo jich tam 70. Hostesky tehdy mi dělali moje sestřenice, moje sestra, který procházeli tím obdobím 16-17 let, takže měli pankerský vlasy, růžoví, různý melíry, kanady, k těm sukničkám, aby byli nezávislí. A když šli těm hudebníkům dát ty pultíky, notové pultíky, tak lidé jim začali tleskat, protože si mysleli, že oni jsou tím vystoupením. Všichni byli nadšení, všichni byli spokojení. Já jsem i se naučila, kdo je kdo, ty lidi jsem seznamovala na místě, takže byli okouslení tím osobním přístupem a asi i tou atmosférou, kterou člověk vždycky tomu nějak jako vdechne a e, tak začal oficiální helas. Jinak předtím se to jmenovalo helaprom jako helas promotion, ale to bylo takové dětské, takže jako taky na to moc ráda vzpomínám. Lišil se tehdejší helas od dnešního helasu? Já musím říct, tak samozřejmě ano, ale to gro tam bylo od první sekundy. Ten genotyp, ten se nikdy nezměnil a ten genotyp mě vždycky zachránil v dobách krize. Máme tady nějakou uh, zvláštní situaci, která vlastně teď vznikla na finančních trzích a koronavirus a tak dále. Ale zažila jsem to i v roce 2008-90 a musím říct, že vlastně ten naprosto jednoduchý princip toho, že lidi oceňují vřelost. Potřebují se potkávat, potřebují dělat biznis, ale takový ten biznis s úctou. To znamená, nikdy jsem se nedívala na lidi kolem mě jako na lidi s potenciálem jejich peněženek, ale prostě vždycky s pocitem, jak bych jim mohla pomoci a vždycky mě zajímalo, co dělají. Tak na základě toho vznikly všechny naše projekty a ty projekty začínaly opravdu jako malé klubové akce, klubová setkání, případně talk show nebo předávání informací a z toho se pak vyvinuly buď velké korporátní akce pro členy našich klubů a naše partnery, kteří ty akce podporovali. A to byl velký jako by, pro nás business a boom, který pomohl nastartovat rozvoj těch menších aktivit. Ale zároveň právě v tom roce 2008 9, 10 jsem pochopila, že uh, návrat vždycky ke kořenům, obecně, ať už je to jakýkoliv návrat ke kořenům, tak ke kořenům je to vždycky správně. Takže uh, my neustále stavíme na jednoduchém principu a to je zájem od druhého člověka dívat se na to, kde může lidem pomoci. Typla byste si, kolik už Helas celkově uspořádal akcí? Dá se to vůbec počítat? Správně bych měla být jakoby připravena na tuto otázku, ale skutečně si myslím, že to bylo více jak tisíc akcí, možná, možná ke dvou tisícům. Ono je otázka, co považujete za akci, protože my jsme byli specialisti a stále jsme specialisté na event management, to znamená, když si třeba korporace potřebuje zrealizovat setkání pro své klienty, zaměstnance, konferenci nebo představit nový produkt, tak se na nás může obrátit, tak těchto akcí jsme udělali opravdu stovky po celé republice, nejenom v Praze, ale po celé republice, a je to něco, na co mimořádně ráda vzpomínám. Ale zároveň, vlastně, tak, jak vytočíte svoje podcasty offline, tak my vlastně realizujeme. Toto ale v té živé formě, to znamená rozhovor s hostem nebo s hosty za účasti uh, nějaké komorní audience dalších lidí kolem 40 až 80 přijde na tom, v rámci kterého projektu a programu to je. A těch bych řekla, že opravdu už jsou jako, to se ani nedá spočítat. Ano, já jsem sám byl na mnohých takových akcích a musím říct, že to je moc příjemné a vřele to doporučuji. Konec konců BHS rádo pořádá akce s hlasem. Dokonce Vzájně se inspirujeme. Se vzájemně inspirujeme. Někdy nám vlastně dodáváte hosty na naše semináře, za co jsme velmi rádi. Je nějaký klíč, jak vybíráte, koho na kterou akci pozvat? Já bych možná měla říct, které programy jsme založili, aby se v tom posluchači mohli zorientovat. Úplně ten první projekt, který vznikl v roce 1997, tak je společenský klub Hellas New Counters Club. Na začátku, na začátku se jmenoval Společenská setkání nového druhu. A tam zveme a zvali jsme vždycky osobně zajímavé lidi. Pro mě zajímaví lidé v roce 1997 byli lidé, kteří šli za svojím, svojí cestou, za svým snem a obvykle to byly tedy podnikatelé, ale také jsme velice už se spolupracovali vlastně se zástupci významných korporací. Ty 90. léta byly nesmírně zajímavý, protože tam byli lidi, kteří ty firmy budovali třeba pro zahraniční korporace, ale vlastně se chovali v těch firmách, jako kdyby to bylo jejich. Takže potkávání s těmito lidmi pro mě je stále jako krásná vzpomínka. A tyto lidi já jsem oslovovala vždy osobně tak, abych je znala jménem tváří firmou a když a pochopila, co potřebují a pak jsem je na té akci seznamovala s těmi lidmi, kde by mohli navázat vlastně ten dobrý kontakt. A toto stále funguje, tento klub. V 90. letech téměř nikde nebyly ženy. Takže já, když jsem uspořádala setkání, kde jsem měla 100 osob, Uh, tak jsem viděla, uh, že tam nás žen je jako šafránu, uh, tak to vypadalo, že jsem si zorganizovala takový pánský <tějí> fanklub uh, a říkala jsem si, přece nemohu být jediná žena v Česku. Takže jsem založila v roce 99 dámský klub Cosmopolitan Executive Hellas Ladies Club, který navazuje na prvorepublikové tradiční dámské kluby. V tom klubu máme ženy, které začínají třeba se svojí profesní kariérou, ale jsou tam i ženy, samozřejmě podnikatelky, manažerky, ředitelky, ale jsou tam i ženy, které třeba chtějí kvalitně strávit svůj čas v tom důchodovém věku, byť měly velkou kariéru tak si chtějí prostě jenom tak jako popovídat a tak dále a tam vlastně tento klub nepřetržitě od roku 99 funguje a myslím si, že jsme nejstarším nebo jedním z nejstarších klubů vůbec a že jsme tady i nastartovali ten trend toho potkávání se nějaké klubové činnosti. Ten klub je zcela irrelevantní, jestli žena podniká nebo nepodniká, je to opravdu přátelská komunita aktivních žen, ale mě to dovedlo k té další jakoby, Významné aktivitě, která byla jedním z momentů, které v Prohela zaznamenaly revoluci, a v roce 2008 jsem založila projekt ocenění českých podnikatelek, který se zaměřuje na podporu zviditelňování a oceňování ryze českých podnikatelek, českých. Podnik, to znamená česká občanka, která je stoprocentní majitelkou své firmy, má výborný rating a scoring, to znamená ekonomické hodnocení odborného garanta, kterým je pro vlastně teď už všechny projekty eh, mezinárodní ratingová a scoringová. Agentura Kryvček Credit Bureau. A to je moc podstatné pro to, co teď vlastně budu říkat, a je to i odpověď na vaší otázku. Ocení českých podnikatelek za 12 let vybíralo asi ze 195 tisíc firm. Vybrali jsme nějakých 6 tisíc finalistek, ocenili. Téměř 120 vítězek založili klub podnikatelek, který pořádá zajímavé komorní akce v průběhu celého roku. A vlastně v té době roku 2008-2009 jsme získali vlastně možnost produkovat a organizovat soutěž pro české výrobce, které, kteří vyrábějí a vyvážejí své zboží, výrobky, služby do zahraničí a to je exportní cena DHL pod záštitou Czech Trade, což je podobný projekt, který tedy podporuje české firmy. Tady jsme už hodně využili našeho know-how, toho, jak tu komunitu oslovovat, dávat dohromady. Také jsme založili klub exportérů a vlastně vytváříme pro ty lidi zajímavou komunitu, která se potkává nejenom fyzicky, ale zejména virtuálně. Možná té virtuality teď přijde, bude ještě více. A je to i proto, že výrobci neustále cestují po světě, nabízejí své služby, prostě prezentují se na veletrzích, ale to neznamená, že nemůžeme podporovat i zajímavě mimo ty klasické akce. No a opět odborný garant Kryvček Credit Bureau je tím garantem toho kvalitního ekonomického hodnocení. Vy jste tady vlastně jmenovala celou řadu mnoha akcí a aktivit. Ale já ještě bych rád zmínil jednu další, a to je ocenění českých lídrů, kde jsem tady měl i tu čest být porodcem. Ocenění českých lídrů je taková vlajková loď, dá se to říct, anebo nedá se to porovnat mezi ty ostatní pro, projekty? Já bych řekla, že v tuto dobu se všechno vzájemně podporuje. A vlajková loď, no, my jsme... Ocení českých lídrů je skutečně mimořádný projekt. Je to projekt, který mě také překvapil a možná by stálo za to říct, proč jsme ho spustili. Já jsem před pěti lety cirka se připravovala na dvě jubilea. Jedno bylo deset let ocení českých podnikatelek, 20 let exportní ceny, potažmo 20 let helasu. A pro sebe, byť jsem srdcař a vnímám to více intuitivně, tak pracuji s čísly. A dělám si průběžně analýzy, ony jsou užitečné. A tehdy jsem si uvědomila, že v rámci těch jakoby současných, bývalých současných projektů, tak se zabýváme společnostmi, které jsou od 10 milionů korun obratu do 1,5 miliardy obratu. A že když bychom se podívali, jaké skutečně velké firmy, české firmy, bychom v republice měli bez ohraničení obratu, a třeba od 200 milionů korun vejš, tak jsme zjistili právě před čtyřmi lety, že jich je posledních 1300. Aha. A to byl pro mě tak silný moment, kde jsem si řekla, je potřeba něco pro ty lidi udělat, něco udělat pro nás, pro Českou republiku. Ukázat mladé generaci, jaký skvělý firmy tady jsou, jak úžasné jsou jejich mámy a tátové. A eh, po, uchopit to jako takový odkaz toho, co tady máme, a že jsou tady lidi, kteří ještě své firmy neprodali do zahraničí. a vůbec neříkám, že to je jako špatně, a když se firma rozvíjí a chce expandovat, tak je to věc, která prostě se jako děje, ale je potřeba sami sebe si hodně vážit. Takže vzniklo ocení českých lídrů. Pozitivní číslo letošního roku je, že máme asi 1550 lídrů, kteří odpovídají tomu hodnocení, takže máme tady nárůst. To je výborná věc. A my jsme Opět, už s těmi zkušenostmi vytvořili ocen českých lídrů, setkání lídrů, komunikaci, vzájemné propojování a vzájemnou podporu. A vlastně, když ten projekt vzniknul, tak jsme si uvědomili a to opravdu nebyl ten původní plán že jsme vytvořili mimořádnou podnikatelskou platformu že se na nás lidi obracejí, že chtějí, abychom je propojili s dalšími lidmi. A, a já jsem přemýšlela nad tím, jak to uchopit. Takže my od loňského roku říkáme, že je to podnikatelská platforma Helas. Vize budujeme hrdé Česko, že to je platforma pro nezávisle fungující české firmy, české lidi a tam se dějou fantastické věci. Mm -hmm. To mohu potvrdit. Heleno, mě vždycky zajímalo, když se setkáváte s takovou spoustou úspěšných lidí. Je nějaká vlastnost, která je všem podobná, něco, co ty úspěšné lidi sjednocuje a mají vlastně nějaký recept na úspěch? Spojuje je vnitřní pocit, myslím si, jejich. Až to budou poslouchat, tak doufám, že se na mě nebudou zlobit. Říkám subjektivně, co já cítím. Myslím si, že oni mají v sobě tu potřebu jít sami za sebe. To je to, co jsem říkala. Vlastně už na začátku jsme v Helasu dávali dohromady lidi, kteří měli potřebu jít sami svojí vlastní cestou. Ti lidé jsou mimořádně pracovití, jsou vytrvalí. Myslím si, že se na věci dívají se šir, širší perspektivou. To znamená, ano, oni si to spočítají, ale zároveň oni tomu strašně věří a pracují na tom, aby se to podařilo. Nevzdávají se. Velmi často mají silné sociální cítění. To znamená, naše statistiky ukazují, že tito lidé. Podporují uh, z 80 lokální aktivity, to znamená, jsou výbornými sociálními vyvažovateli toho místa, kde oni žijí. Jsou mimořádně inovativní. Velmi často se potkáváme se společnostmi, zejména v rámci českých lídrů, protože to už jsou opravdu velké firmy, že patří mezi špičku, světovou špičku patří mezi první trojku na světě ve svém oboru. Takže máme být na co hrdí. Tito lidé ani nemají moc velkou potřebu se potkávat, protože oni jsou takoví solitéři, že vlastně nějaká klubová činnost je, je až tak moc nezajímá, ale rozhodně. Každého člověka zajímá ten druhý člověk. Takže já se snažím těm lidem říkat, že když k nám přijdou, tak zažijí setkání s lidmi, kteří mají stejné zážitky, stejné zkušenosti, stejné starosti a občas máme i nějakou tu radost. A to nás spojuje a tím ta skupina je unikátní. To znamená, že lidi u nás nejsou sami. Pochopí, že nejsou sami. Určitě jste za tu dobu, kdy komunikujete s českými lídry, slyšela celou řadu inspirativních příběhů. Je nějaký, který vám vloženě utkvěl v hlavě, nějaký příběh, který byste mohla říct našim posluchačům? Um, tak my jsme za čtyři roky, nebo za tři roky v rámci ocen českých lídrů ocenili asi 120 firem, takže když bych začala vyvyšovat jednu firmu před druhou, tak by to nebylo správné. Mm -hmm. Ale v každém případě každá je skvělá za každou firmou je skvělý příběh. Možná bych řekla třeba to, že teď je březen 2020, v březnu se má potká, máme uspořádat setkání, které má název odvaha uspět. Netušila jsem, jak moc trefné to bude, je to akce pro 40 lidí, takže doufám, že ji opravdu zrealizujeme a že to bude pro partu odvážných, kteří přijdou. A budeme mít úžasné hosty. Budeme tam mít pana Soukupa, keramika Soukup, to je jeden z našich vítězů. Budeme, to je krásná rodinná firma, vlastně všechno pro koupelnu, sanitu a tak dále. Já jestli se nepletu, tak to jsou oni, kteří z těch bílých koupelen udělali i koupelny barevný pro vlastně Českou republiku. Je to tak. Naši vítězové před dvěma lety byla společnost CIKO a já si myslím, že to byla právě paní Valová, která tehdy vymyslela tenhle ten první koncept těch barevných koupelen, ale i toho, jak um, prezentovat ten nápad, že to vypadá hezky. Protože v minulosti prostě jste měli naskládaný někde nějaký dloždičky, když to oni z toho začali vyrábět takové ty koje v tom showroomu a najednou, když lidi viděli, že to vypadá hezky, tak to způsobilo ten boom a tam nastartovalo to ten jejich biznis. Takže rozhodně jste správně naznačil další fenomenální příběh české firmy a to je firma SIKO, paní Jaroslava Valová. Paní Jaroslava Valová byla také vítězkou v ocení českých podnikatelek, je také naše patronka, uh, úžasná dáma a celá její rodina jsou zcela, zcela mimořádní. Dalším hostem bude Pan Velát z firmy Vavex, to jsou jediní výrobci českých tapet. Pán má neuvěřitelný životní podnikatelský příběh, který v sobě obsahuje všechny ty utrpení, výhry, prohry tak jak to všichni známe a je to obrovský sympatiák. Vlastně všechno, co ty lidi spojuje, že když se na ně podíváte, tak by vás ani nenapadlo, že to jsou velkopodnikatele, vypadají úplně normálně, chovají se normálně, jsou velice velice skromní, báječní, báječní lidé. Mm -hmm. A je třeba nějaká kulturní památka, která se podařila zachránit tím, jaké projekty tyto firmy dělají, i co se týče takové té sociální zodpovědnosti vůči svému okolí? Tak firmy v rámci svých sociálních a charitativních projektů podporují lokálně. Uh, buď mládež, seniory, nebo právě opravdu kulturních uh, památek. Pokud se nemýlím, tak zrovna paní Valová podporuje jejich lokální kostel a varahany a tak dále. To děláme i my v Helasu. Ale uh, pokud bych třeba vyzdvihla unikátní příběh, tak je to příběh české podnikatelky paní Kateřiny Šrámkové, uh, majitelky zámku Loučeň, který je ve středních Čechách, kousek od Nymburka, hodinu od Prahy. A zámek Loučeň je opravdu krásná kulturní památka. Myslím, že je to 12 let, kdy paní Šrámková vlastně zpřístupnila, opravila a zpřístupnila zámek veřejnosti. Ten zámek patří mezi unikát mezi českými zámky paní Šrámková vymyslela koncept, který následují nakonec i státní zámky a hrady, ale i ty soukromé. Řekla bych, že je respektovanou osobností, že skultivovala ten český turismus po památkách. A když si vezmeme čísla, tak na prvním místě v návštěvnosti je Pražský hrad, pak je to Karlštejn, pak je to zámek Klouče. Mm -hmm to je jako neuvěřitelné. Takže ona se svými, a teďko možná ta čísla nejsou přesná, ale 130, 140 tisíc návštěvníků za rok, to je mimořádné. Ona je celoročně otevřená, také to nyní zámky po ní už jakoby eh, eh, následují vlastně tuto myšlenku, ale ta Uh, to sdílení jakoby těch informací je úžasné, že si to nedrží pro sebe, ale naopak vytváří aliance s dalšími kulturními památkami a vlastně vytvářejí i společné programy. A to je potřeba ocenit, když někdo uh, kultivuje vlastně ten celý trh i tím, že dává své know-how i svým konkurentům. Ale budeme-li všichni spolu silní, tak pak budeme silní jako národ, ale i jako podnikatele. Uhum. Slyšeli jsme tady několik velice zajímavých příběhů. Některé vedly muži, jiné vedly ženy. Myslíte, že jako podnikatelé jsou třeba muži nebo ženy lepší než ti druzí? nebo se to takhle nedá říct? Já vůbec bych tuto otázku ne, nepostavila do roviny, jestli muži jsou lepší nebo ženy jsou lepší. My, my prostě jsme a každý máme stejné šance. Myslím si, že není potřeba se ani předhánět o tom, kdo je větší a kdo je menší. Já si myslím, že nakonec po 20 letech mého podnikání, prostě buď mě to baví, nebo mě to nebaví. Uh, buď dělám s lidmi, se kterými chci dělat, nebo je to trápení. A samozřejmě podnikání je založeno. Nebo by mělo být založeno na dosažení zisku, tak nás to učili ve škole. Možná, že někdy jsou opatrnější, a dívají se na své podnikání méně dravě a dělají věci, protože se jim líbí a baví je ale principiálně vidím, že ženy zase svojí opatrností dokážou vyvážit to, co zase muži dělají velmi dravě. Ale opravdu si nemyslím, že to je jako o tom, kdo víš a kdo dál. Hmm. Myslíte, že jde skloubit dobře rodinu a podnikání? Protože často to, se říká, že to podnikání je práce minimálně na 16 hodin denně. Je to nejnáročnější disciplína, kterou jsem já teď osobně poznala, protože mám dvouletého chlapce. A myslela jsem si vždycky o sobě, jak jsem schopná manažerka. Jsem schopná manažerka, ale je to extrémně náročné. Takže skutečně podnikat s dítětem je disciplína, kterou je možné zvládnout, ale je to s velkým jakoby sebe zapřením a nasazením. Ale rozhodně stojí to, stojí to za to tak určitě podpoříme všechny podnikatele, kteří chtějí založit rodinu. Konec konců, vy už sledujete vývoj podnikání v České republice velice dlouhou dobu. Dá se říct, že se nějak mění trendy, například od těch 90. let přes 0. léta až teče do těch let 10. počátku 20. let? Pokud bychom se podívali na, na tuto věc z hlediska sociálního, tak vlastně na začátku těch těch mých podnikatelských let a rozvoje našich soutěží, tak jsem viděla, že rodiny podnikání více oddělovalo. Naopak v současné době vidím ten trend, že podnikání rodiny stmeluje a dává dohromady. Mnohdy manžele pracují u svých manželek majitelek nebo naopak, manželky pracují u svých manželů v roli pravé nebo levé ruky a pomáhají si. To je úžasný trend a myslím si, že to je jako dobře. To je správná cesta. Lidi mají spolupracovat, už jsme se to naučili, už si lidi nevyčítají, že jeden dělá něco, druhý to nedělá a tak dále. Takže to je výborná věc. Pokud bychom se podívali na nové trendy, tak určitě nástup technologií je megatrend, e-commerce megatrend. Myslím si, že to nás ještě čeká, že v tomto budeme všichni se ještě hodně zlepšovat. Byť třeba Simona Kionková říká, že Česká republika patří mezi vůbec meku e-commerce. Mm -hmm. Neuvěřitelné. Ano, protože jsme mladá republika, protože my jsme technologicky šikovní, nebojíme se a je tady mladá generace, která chce. A bohužel to často nemá odraz ve státní zprávě, což mě trošku mrzí. Já si myslím, že stát má vytvářet prostředí pro lidi zcela jinak, a lidi si své prostředí pro sebe vytvoří podle svého. Takže žádný podnikatel nepotřebuje mít zelenou od státu, že může dělat e-commerce. Prostě podnikatel půjde a udělá e-commerce, protože on to potřebuje vidí, že tam je jeho cesta. Myslím si, že tady je potřeba jako oddělovat věci, co je odpovědnost státu a co je odpovědnost jako člověka. Já prostě říkám, že každý jsme zodpovědný sám za sebe, takže neočekávám, že pro mě stát bude dělat nějaké eh, perfektní jako Podpory. Já bych byla ráda, aby stát podporoval rozvoj podnikání obecně a umožňoval nám takové prostředí a takovou ochranu, aby jsme mohli pracovat. Uh -huh. Když někteří začínali s podnikáním krátce po revoluci a dnes, když podnikají třeba 30 let, tak se pomalinku dostávají do věku, kdy přeci jednom budou svoji firmu předávat nějakým nástupníkům. Myslíte, že se daří generační obměna v České republice a jak jsou vlastně úspěšné firmy, které předávají žezlo zase mladší generaci? Je to obrovské téma. Téměř u všech podnikatelů, kteří toto řeším, tak vím, že to je otázka na 5, 6, 8 let, než se to povede, protože prvotní je nadšení, pak je zklamání z toho, že jedna nebo druhá strana to vidí jinak, pak se musí vzájemně sladit, pak se ta Zakládající generace musí odhodlat opravdu pustit oteže a dát pravomoce svým dětem, a zároveň děti musí být připravené na to, že najednou, když opravdu mají tu celou zodpovědnost, tak je to úplně jiné, než pomáhat ve firmě u tatínka nebo u maminky. Mám příběhy, které jsou velmi náročné a s dobrým koncem. Ale je to vždycky dlouhá cesta. Takže doporučuji uh, maminkám a tatínkům zakladatelům uh, se na toto připravovat postupně, aby až ta situace najde, přijde, tak nebyli překvapení, že to dítě není připraveno. A nebo pokud to dítě není připraveno, tak měli scénář B a to je firmu prodat a nebo předat managementu. A tohle to všechno je to, co i v Helasu my nabízíme, i ve spolupráci třeba s BHS. Pořádáme různé semináře za zavřenými dveřmi, což je velmi zajímavé, protože se sejde komorní skupina lidí, která může skutečně sdílet svoje zkušenosti v dobrém i zlém. A je zajímavé, že přijde i ta mladá generace, která říká, jak se cítila v té Roli toho, kdo to přebírá, ale i ty tatínkové a maminky, kteří říkají zase, jak se cítí, když to předávali nebo předávají. Mm -hmm. A zároveň nejtěžší je, že každý má najednou vícero rolí. Není to jenom otec od rodiny, ale také pan vedoucí a skloubit mnohdy tyto dvě role může být obtížné. Stejně tak třeba, když ten syn je vlastně zaměstnancem, ale zároveň je také synem, tak sednout si pak u nedělního oběda a neřešit práci může být často velmi náročné. Přesně tak. My jsme probrali celou řadu věcí, které jsou, řekněme, historické, jak se vyvíjely postupně, ale máme tady i jednu velkou aktualitu, a to sice šíření koronaviru. A protože vlastně pořádáte různá setkání, kde se lidé setkávají na jednom místě, myslíte, že nějak to šíření koronaviru může do tohoto zasáhnout, nebo se nás to netýká? Koronavirus zasáhne nás všechny, to se asi nedá nic dělat, ale myslím si, že člověk je uh, tvorem, který vždycky hledá novou cestu, nové řešení a podobně. My v Helasu jsme pořádali vždy 80% skutečně komorních setkání. Jenom v loňském roce jsme uspořádali 20 akcí, kde bylo mezi 10 až 30 lidmi opravdu velmi komorní, velmi specifické akce, kde přijdou jenom ti, kteří to chtějí, to téma slyšet. Myslím si, že tento trend bude pokračovat a myslím si, že. V první vlně může být jisté ochladnutí, ale toto nás bude prostě provázet nadále. Další akce, které máme, tak mají charakter do 80 až 100 lidí, takže to jsou stále komorní akce a uvidíme. Uh, jaká situace bude v den Dneska vláda vydala nařízení, že se nesmí pořádat akce nad 100 lidí, tak až to budou posluchači poslouchat za nějakou dobu, tak možná, aby měli ty souvislosti, uh, tak uvidíme. Uvidíme. Těchto akcí máme méně. Uh, uvidíme, jaká bude situace. Uh, před šesti lety my jsme spustili program Podnikatelka online, uh, který právě byl který měl právě napomáhat nejenom ženám, ale i mužům, prostě všem, kteří podnikají, uh, poskytovat zajímavé informace online. Uh, ten, pro, ten program uh, byl pro nás obrovskou školou, kdy jsme se naučili uh, vlastně těm novým způsobům komunikace. A ten program jsme rozvíjeli asi tři roky velice aktivně, a pak jsme měli pocit, že přeci jenom ta osobní diskuze je lepší než onlineová diskuze, anebo i vysílený webinář. Kde jsou technické problémy, kde přeci jenom není taková ta osobní komunikace, není ta atmosféra. Nicméně už v té době jsem přemýšlela nad rozhovory, které bychom točili a vysílali v naší komunitě. A myslím si, že právě teď je ta doba, kdy se k tomu budeme navracet, protože my máme skutečně mnoho členů, máme mnoho partnerů, kteří mají co říci. A my se určitě s tím poradíme. Takže informace a podporu te, těm lidem, kteří jsou zapojení, tak budeme vytvářet i nadále. A vlastně už před 6 lety jsme tuto vizi viděli a realizovali, takže nejsme zaskočeni. Mm -hmm. Já jsem přesvědčen, že vlastně velká část komunikace je nonverbální, proto podle mě to setkávání má velký smysl, kvůli tomu, že člověk může spíš pochopit, jak některé věci lidé myslí. Myslíte, že v době elektronické to osobní setkávání ještě bude mít místo a nebo už se to bude postupně přenášet na internet? Ne, v žádném případě uh, si nemyslím, že že lidi, jako bytosti, jako živočichové, budou se přenášet natrvalo pouze do virtuální reality. A já jsem udělala, a jsou to někdy takové opravdu intuitivní věci, které dělám, nemají velký základ úplné logiky, mají. Ale vždycky se to projeví až po půl roce, po roce. Já jsem uspořádala doma ve svém bytě několik setkání. E, nazvala jsem to jako setkání s Helenou nebo jako magické setkání. A vždycky jsem to pořádala v nějaký termín, který víceméně nenapovídal tomu, že by někdo přišel, maximálně jsem řekla 8-10 lidí. Takže poprvé jsem měla doma 40 lidí. Před 14 dny jsem měla doma 30 lidí, včetně dětí. Přišli tam naši členové, klienti. Bylo to fantastické. Obvykle lidé, lidé nechtějí vůbec odejít. A mně je úplně jedno, jestli já to setkání uspořádám u nás v klášteře minoritu svatého Jakuba, nebo v České mincovně, nebo v BHS Securities, nebo kdekoliv jiném hezkém prostoru, a nebo třeba u mě doma. A když jsem uváděla setkání, které proběhlo naposledy, tak jsem říkala, že opravdu to vůbec nemá logiku, proč pořádám nějakou párty doma, kde musím připravit jídlo, zázemí, uklidit byt uh, pro 30 lidí. Představte si, že vám domů přijde 30 lidí. To je vlastně oběť. by se nevešly. Uh, Podařilo se mi velký zázrak před několika lety vybudovat něco, kde vlastně můžu dělat klidně i akci pro 50 lidí. Tak je to oběť. Je to oběť od prostě celé mé rodině, ale pro mě to není oběť. Pro mě je to obrovská radost. A říkala jsem: Vůbec nechápu, proč to dělám, ale řekla bych toto. Za posledních 30 let jsme se odnaučili býti lidmi a přestali jsme se navštěvovat. Já si pamatuju, když moji rodiče každý pátek nebo sobotu uspořádali doma večírek a já jako malá Helenka jsem byla zavřená vedle v pokoji, ale poslouchala jsem úplně všechno. A tam prostě v malinkém bytě bylo 10-15 lidí. Poslouchali Hanu Hegerovou, Karla Kryla, Janis Joplin, Johna Majála, Boba Dylena, prostě úžasný hudebníky. Díky tomu já to všechno znám a mám to v krvi. A bylo to úplně normální. Pamatuju si, když jsem byla teenager, tak jsme prostě pořádali párty. A pořádali jsme párty, kdy ten vyprávěl, že byl v Chorvatsku, ten byl v Rumunsku, ten byl na Kavkaze, ten byl třeba v Itálii, pouštěli se diapozitivy a lidi prostě uvařili třeba jídlo z té lokality. Takže se lidi vždycky potkávali a budou se potkávat. A já si myslím, Mm, že to je důležité. A vlastně v rámci toho uvítání jsem pak říkala, víte, já vlastně chci, aby jsme otevírali svá srdce a své domovy. A ty lidi vlastně úplně uh, najednou psali mi e-maily, ano, otevírat svá srdce a svá, své, do, svá, své domovy, to je jako ono. A já si myslím, že teď je ta doba, kdy budeme jako lidi se zase k sobě vracet. Mám kamarádku, která pracuje ve velké korporaci, kde samozřejmě nejenom, že mají social distance, ale už mají zákaz chodit kamkoliv, nicméně, ano, tak si uspořádali s kamarádkama krásnou víkendovou domácí jízdu. A vlastně říkala, a bylo to taky fajn. Takže lidi se budou potkávat a vlastně uh, je jedno, jestli se tomu říká společenský klub, dámský klub, podnikatelský klub, anebo prostě setkání přátel. Uhum. Heleno vy jste v zásadě, bych mohl říct, expertka na propojování lidí. Máte nějaký recept, který, s kterým byste se s náma podělila, jak nejlépe propojovat lidi, jak nejlépe získávat nová přátelství? Víte co? Já jsem to tady řekla už několikrát, srdcem. K tomu a nic, ani to nechci rozbírat dál, protože nic víc není. Já to nedělám jako biznis, já to dělám jako takovou lásku. Mě to prostě baví. Mm -hmm. Už jsme tady jednou zmínili klášter minoritů svatého Jakuba a já myslím, že to je opravdu pozoruhodná stavba, která má obrovský příběh, pořád pokračuje. Mohla byste ještě na závěr nám o tom povyprávět a říct nám, jak vlastně celý tento projekt vznikl? Tak klášter minoritu svatého Jakuba je projekt, který vznikl ve 12. století. Já mám jenom tu čest necelých 20 let vlastně tam nějakým způsobem pracovat a soužívat s bratry minority, protože to je stále funkční klášter katolické církve bratří minoritu, to je jeden z žebravých řádů. Mám k tomu místu velké, velký vztah, i proto, když jsem ještě zpívala, tak jsem zpívala občas u pana Hercla na kůru právě v kostele svatého Jakuba. Svatý Jakub patří mezi meku hudby e, i, za, i v dobách 8, vlastně komunismu k 80. tak se tam v neděli pořádali zpívané mše, byly slavné, kostel byl vždycky nabitý a já jsem v těch 14-15 letech rodičům říkala, že jdu na procházku a tajně jsem jezdila na ty zpívané mše ze Spořilova vlastně jako na tu Prahu jedna do toho svatého Jakuba. Takže pro mě je to něco, co mě provází opravdu mým dětstvím. Pak když jsem zpívala u Miriam Němcové ve sboru Vox Prague, tak hudební zkoušky probíhaly právě také v kostele svatého Jakuba, právě v tom sále Jana Lucemburského, kde my nyní pořádáme ty akce. Takže to byla, Byl to druhý moment, který byl v mém životě, spojený s klášterem minoritu svatého Jakuba. Třetí moment, když jsem pořádala asi třetí akci v rámci agentury Helas v roce 98, tak jsem úplně náhodou měla jednání s jednou firmou, která tam kdysi dávno sídlila. A když jsem tam vešla, tak jsem ty prostory nepoznala, protože jsem tam vstoupila přes jiné dveře. A teprve pak mi došlo, že to je ten klášter minoritu svatého Jakuba. Nám tam bylo umožněno tam zorganizovat několik kulturně společenských akcí. A následně přišel moment, kdy jsme se s konventem domluvili a vlastně jsme začali obhospodařovat a zastupovat ty historické sály. Historický sál Jana Lucemburského jsme takto nazvali právě proto, že Jan Lucemburský se v roce 1309 oženil v kostele svatého Jakuba s Eliškou Přemyslovnou, tehdy v zastoupení. Ten svatební obřad tedy proběhl samozřejmě v bazilice svatého Jakuba, ale nicméně v tomto sále, v tom zimním reflektáři, tak proběhla ta svatební hostina. Následně v roce 1336 se tam Jan Lucemburský oženil se svou druhou manželkou, princezou Beatrix, ale ty důležité momenty, třeba je Karel IV. tam vydal privilegia Pražanům. Karel IV. v roce 1360 založil první botanickou středoevropskou zahradu v Praze, to její srdce bylo v Jindřišské ulici, tam, kde je teď pošta, česká pošta. Ale uh, ty hranice určitě vedly až někam ke klášteru. Takže my teď otevíráme bylinou zahradu uh, Horus Angelicus Karla IV. Uh, letos na jaře. No a pak třeba taková další zajímavost. Uh, ten uh, klášter má krásná sklepení a... Tam mám k tomu romantický příběh, protože jsem viděla díru v zemi nebo do, do země, tak jsem se tam na třetí pokus pokuslanila. Objevila jsem tři krásné místnosti, které jsme vyčistili, nechali zcela v původním stavu, ale i tam je možné se podívat a uspořádat tam třeba setkání. A díky tomu všemu jsme vlastně vytvořili z prostoru, který byl malý, velký prostor až pro 300 lidí. A doufám, že budeme moct pořádat ta setkání a budovat hrdé Česko tam. A když jsme tedy u hrdého Česka, tak co to vlastně to hrdé Česko je? Vlastně slogan nebo vize Budujeme hrdé Česko vznikla také vlastně náhodou. Před šesti lety si pamatuju, úplně perfektně byl květen. Mluvila jsem s několika mimořádnými podnikateli. Bylo to v rámci ocen českých podnikatelek a v rámci exportní ceny a říkala jsem těm majitelům, a se určitě přihlásí do projektu. A oni říkali, proč se všechny důvody mi vymenovali, proč se nemohou přihlásit. Že nejsou ještě dost dobří, že se jim to ještě nepovedlo perfektně, že musí ještě více pracovat, aby potvrdili, že opravdu jsou dost dobří na to, aby mohli dostat nějaké ocenění. Tak jsem jim samozřejmě vyprávěla, proč by se měli přihlásit, ale v ten den jsme odpoledne pořádali konferenci. A já jsem šla na pódium a vlastně jsem říkala lidem, co děláme. Já jsem říkala, víte, my vlastně budujeme hrdé Česko, aby si lidi v Česku dokázali uvědomit, co všechno dokázali, kolik nesnází překonali, že si mohou dovolit říci, že jsou dobří a že bychom rádi, aby se lidi více radovali a méně se dívali na ty starosti, které musí překonávat. Takže není to populistické, není to ani nabubřelé, že my budujeme hrdé Česko, ale my bychom si přáli podporovat české lidi a já vidím úžasné české podnikatele, muže a ženy, kteří šli za svojí vizí a v rámci svého místa, regionu, kraje, republiky nebo celého světa Ovlivňují biznis a jsou úžasným příkladem pro budoucí generaci svých dětí. Vždycky jsem dojatá, když o tom mluvím, co všechno se dá dokázat, když člověk pracuje. Ano, já si také myslím, že máme být na co pišní a Česká republika je určitě nádherná země k životu. Heleno, já vám moc krát děkuji, že jste přišla do offlineu. Byl to úžasný rozhovor, věřím, že se bude líbit i našim posluchačům a držím vám palce ve všem, co děláte. Děkuji moc za pozvání a já nám všem přeju také jenom to dobré. Naschledanou. Naschledanou. Líbí se vám podcast Offline Štěpána Křečka? Tak to se vám bude líbit i podcast BHS Express, který vychází každý všední den. BHS Express je zaměřen na komentování aktuálních témat a přináší nové úhly pohledu. BHS Express, to jsou denně čerstvé informace z trhů a ekonomiky.